budeme vám vyprávět o zemi plné vzduchu a slunce, o zemi, kde se shromažďují ta nejvelebnější mračna, kde dech ledovců ustupuje teplu chráněných údolí, o zemi věčných přírodních proměn, zemi považované dříve za říši duchů, zemi zakázané, nepřístupné, obklopené legendami a fantaziemi. Budeme vám vyprávět o její nové skutečnosti, jak jsme ji poznali na své cestě do Lhasy.